Máme za sebou rok 2023. Z pohledu fungování klubu vidím tento rok, nebo považuji tento rok za úspěšný. Myslím si, že se nám dařilo po sportovní stránce u těch kategorií, kde chceme, nebo klademe důraz na ty výsledky, ať to byli muži A, kde jsme vlastně v létě řešili, nebo si vybojovali vlastně postup do třetí ligy a řešili, jestli ho přijmout, nepřijmout. Ať to jsou muži B, kde se nám podařilo postoupit do krajského přeboru a i u naší U19 vlastně jsme v divizní sezóně 2022-2023 skončili na pátém místě. Co se týče mládeže, tak u mládeže vnímáme, že se nám daří rozšiřovat naši základnu. Vnímáme i zájem, větší zájem o naše hráče a asi co bych za rok 2023 vypíchnul, co se týče mládeže, tak je to asi úspěch, velký úspěch naší U12, která vlastně zvítězila, nebo je podzimním půlmistrem v lize skupiny jich, kdy vlastně z 15 utkání 14krát zvítězila a pouze jednou remizovala. Dále určitě pozitivně hodnotím ten rok i z pohledu vlastně ekonomické stránky klubu. Myslím, že končíme v kladných číslech ve spolupráci vlastně s městem, se sponzorama, s dotačníma režimama se nám vlastně podařilo ten rok celý vlastně zajistit, což je pozitivní i pro další práci. Využiju teda tohoto vlastně videa a hlavně bych chtěl teda poděkovat lidem v klubu, ať je to ve vedení, ať jsou to trenéři, ať jsou to hráči, nebo i vlastně rodiče, za jejich vlastně podporu, za úsilí a za jejich čas, protože sám osobně vím, co to všechno obnáší. A samozřejmě chci poděkovat, jak už jsem řekl, naznačil městu, sponzorům, za jejich vlastně podporu, bez který by to nešlo. Jo, věřím teda, že do roku 2024 stoupíme stejně, že se budeme snažit neusnout na vavřínech a nějakým způsobem pokračovat v té práci a tu práci posouvat. A všem lidem teda vlastně přeju do nového roku hlavně zdraví, štěstí a míň toho stresu.